Pane trenére, velká gratulace k vítězství nad Vsetínem. Jak ten zápas hodnotíte? Tak já si myslím, že vítězný utkání se dá hodnotit jedině kladně. Tak jak v posledních zápasech bývá u nás už tradicí, opět nervy až do poslední minuty, ale dneska to mělo pro nás šťastnou koncovku. Jak podle vašeho názoru ovlivnilo první třetinu to vyměňování plexiskla? Já k tomu já vůbec nechci vyjadřovat, protože to, co se tady děje, to je jako neskutečný, to už je druhý zápas. O ledu už ani nemluvím, takže ne, nechci k tomu nic říkat. Dnes jste měl k dispozici mimo jiné také Michala Popelku, jako komentovat jeho výkon? Tak já si myslím, že ti, co tady byli, tak viděli, že Michal do toho dal všechno a že odevzdal maximum toho, na co má, a byl pro mužstvo velkým přínosem a oživil nám lineu, která nám v poslední době poměrně dost tangrovala. Bylo to dnes také o tom, že rozhodli maličkosti? Jaký maličkosti máš na mysli? Ten gól, ta situace 2-1, která v podstatě vedla k rozhodujícímu přerovskému gólu, tam v podstatě vsetínský hráč upadl. No tak samozřejmě většinou v hokeji rozhodují chyby a jak ty říkáš v maličkosti, já si myslím, že jsme si vytvořili poměrně dost šancí. Dneska je čtvrtá lajna, mladý navrátil dvakrát sám před brankou, měl vyložený šance, Karel se tam z křídla dostal dvakrát, neproměnili jsme nakonec možná za tu bojovnost, za takovýto nasazení, ale to mělo oba dva mančafty, jsme si ten bod nebo ty tři body zasloužili. Jak jste si z lavičky užíval atmosféru toho derby? Já jsem si užíval ty nervy, které jsme měli s výsledkem, takže atmosféra samozřejmě nádherná, to je paráda. Já jsem ještě v Přerově nezažil špatnou atmosféru, takže dneska to bylo možná ještě o to víc, že to bylo derby a že bylo ještě řada fanoušků ze Vsetína a taky velice slušných, tak jak naši, takže si myslím, že to byla atmosféra taková, za kterou se nemusí stydět extraligový týmy. Co očekáváte v sobotu od týmu Třebíče? Tak Třebíče, naše oblíbené mužstvo. A myslím si, že pojedeme do Třebíče zlomit už to prokletí bez bodů s nima a chtěli bychom tam za každou cenu nějaké body urvat.